Čau, ahoj, vítejte u tohohle dalšího videa a tentokrát jsem tady sám a je to vyhodnocení naší soutěže, která spočívala v tom, že jste vyplňovali náš formulář a výherce vyhraje placku. A dneska si ukážeme, kdo vlastně vyhrál. Tak mám tady 4 jména, kteří vyplnili formulář nejlépe. Jako první je Vojtěch Grič, druhý Lukáš a Jakub Jech, třetí Petr Jonáš a čtvrtý Vojtěch Volný. A teďkom tady mám random generátor a z těch 4 vylosujeme jednoho výherce. Takže vyhrává číslo 3, což je Petr Jonáš, takže výherci gratulujeme a placku zašleme co nejdřív to půjde. A vy ostatní, co jste nevyhráli, tak nezoufejte, soutěže ještě nějaké budou, tak se příště taky zapojte a lajkujte, odebírejte, komentujte videa a čau.